poslední době se neustále mluví o připravovaném útoku Ukrajiny, až si z toho mnozí dělají legraci, že k ničemu nedochází, ale možná, že se pleteme a že dochází k nějaké partyzánské válce. Viz poslední útok na Bělgorod a podobně. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? No, máte pravdu, že to zpravodajství je hrůzostrašný a komentáře k tomu, ale něco se tam děje, ať už ofenziva, neofenziva běží nebo je připravovaná, ale rozhodně se přešlo na nějaký nový způsob boje a jak ukrajinské autority sami tvrdí, že budou útočit v malých skupinách na různých místech, což je známá taktika z různých válek, nejenom v Rusku a na Ukrajině. Mimochodem v Rusku se tohle odehrávalo za druhé světové války a my jsme to četli tak, že tam působí nějaké partizánské oddíly, ale ono to bylo tak, že to byly oddíly, které byly ztraceny v tom boji a nebyl čas pro ně je zachraňovat z ruské strany, ale taky z té německé se rezignovalo na to je zlikvidovat. To je ten případ zrovna běloruských partizánských veleoddílů a samozřejmě tomu bylo i jinde a na Ukrajině, když si uvědomíme, co to je za rozlohu a jak se ty přírodní podmínky mění, jak jsou tam na západní Ukrajině jednak hory, lesy, jak jsou tam města, řeky a stepy, tak někdo řekne, že se vede stepní válka, ale ona ta stepní válka je jenom částí. Mimochodem, pan prezident Biden přeci říkal od začátku té akce americké na Ukrajině a abych mu samozřejmě věřil, že nechceme Rusko zničit, porazit, ale oslabit. A to je přesně ten způsob bojů, který ale zase není nic nového, to není žádná strategie. Tu vedli španělští bojovníci proti Josefu Napoleonovi, bratru Bonaparta, když se stal španělským králem. Takovou válku vedli čínští komunisté z té občanské války, kdy se rozdělily ty dvě frakce na těch světových komunistů a národních komunistů. To byla základ teorie Che Guevary. A dokonce i u nás v Evropě jsme to zažili, když mladí revolucionáři v Berlíně a v Paříži na barikádách propagovali válku ještě více Vietnamu a přímo mluvili o teorii partizánské války, kterou formuloval Mao Tse-tung. A ta je strašně jednoduchá. Nepřítel útočí, my ustupujeme, nepřítel se zastaví, my znepokojujeme, řekl by Joe Biden a Vladimír Zelenský, a nepřítel prchá, my jej dobíjíme. A vidíme, že se zase na světě a zejména v té vojenské taktice a strategii toho moc nezměnilo.